favoritů se připravuje na startu a na trati vyrazil 29letý Cyprien Sarrazin. Lyžař, který tady vyhrál ten první trénink a v druhém byl na čtvrtém místě. Forma jako hrom se potvrzuje na trati i v tuto chvíli, protože vidíme první zelené mezičasy ve srovnání času závodníka na trati a toho v cíli. Tím vedoucím je v tuto chvíli stále Němec Zander, ale Cyprien Sarrazin už má náskok téměř sekundy a to má za sebou přibližně polovinu z těch více než 3,5 kilometrů trati. Argentina zvládnutá a co San Pietro. Na něm skok hodně dopředu vedený 4,40 metrů dlouhý. Viděli jsme opět stahovat okýnka. Majitele starších vozů dobře vědí, o čem je řeč. Sekunda 9 desetin náskok pro 29letého Cypriena Sarrazina, který jede výtečně. I v této sekci je rychlejší, než byl Němec Zander. Je jasné, že pokud neudělá chybu, a tu evidentně nedělá, protože má maximálku výrazně vyšší než Němec, Cyprien Sarrazin půjde na první místo o 2 sekundy a 1,90. Tak to byla grandiozní jízda Cypriena Sarrazina, který potvrdil ty výsledky z tréninku, kdy vyhrál první jízdu a v té druhé byl na čtvrtém místě. Hozená rukavice bezesporu těm, kteří ještě dnes odstartují. No, je to hodně, hodně dávno, co tady slavil francouzský tým vítězství. Museli bychom jít do roku 1996, tehdy 29. prosince zvítězil Ligue Alphand časem 2:00:51.